casa. Se fue. Dobrý? Perfektní. No, přes nohu. Taky zasměnej. Pivo bych netušoval, naopak spíš možná trošku zvýraznil. Zkusme. Možná tady potočím, abych to trošku zjemnil, udělej to mladistvější. Proslýchá se, co si o americké produkci. Já o tom zatím nechci. Teda vlastně ani nemůžu mluvit. Ale každým dnem se má podepsat smlouva, takže snad. Tak jen mezi námi. Zcela mimo záznam. Co to bude? Je to fakt obrovský projekt. Ale hlavně to má režírovat člověk, se kterým jsem vždycky chtěla pracovat. Tak to gratuluju. Díky. A taky se mi líbí, že to člověka donutí, aby na sobě fakt zapracoval. Půl roku makám. Jízda na koni, střílení z luku. Má to být co nejvíc autentický. A dokonce nebudu ani dabovaná, takže každý den dřu angličtinu. Už jsem četla celou první sérii a je to výjimečný. Začíná se v Rudolfinský Praze. Potom 30letá válka, ta moje postava putuje časem až do doby Heidrichiády. A skvělý na tom je, že nevíte, jestli poutnice nese spásu nebo prokletí. Že se prostě pořád i ta moje postava proměňuje. A tady mají točit třeba v chrámu svatého Víta nebo na Karlově. Prdele.